Hej, ten pocit, když ti teďka zavolá mamka, jestli chceš Vysočinu v celku nebo na kraji, no. Čau lidi, já jsem Rub a vítám v tomto videa a dneska tady s Remexem. Čus! A dneska si zahrajeme teda na Quiplay Bed Wars Pro 2. Takže jsme na mapě, že jo, Remexi? Přečti ten název, já nevím moc dobře anglicky. Banzai! Jo, jinak řečeno Allah Akbar. Teď to je takový nezvyk, když ty irony jsou tady, víš co, na té druhé straně. Pro mě. A ti borci se hnedka staví na střed. Zelení myslím. Tady udělám takový překvapko žlutým. Jo, ok, můžeš. Jakože jen zničíš postel. Možná. Ok. Ne, upadá. Ty sračko hnusná, vole, nějaký modrý mě to zničil. Tak já to teď zničím tomu modrýmu. Co? Když jsi tam zničil? Postel, co asi? A jo. Ne. Zvlášť to bude tak neskutečně vycenzurovaný video. Je ser na cenzuru. Ok, teď já tady budu se... A jdu na žlutí. Nebo spíš žlutej. A ty jsi ho taky zhodil, tak ničil. To jsem nebyl já. Nice. To byl můj imaginární kamarád. Hej, ten to vyhrajeme normálně na plný čas. Modrý na mě, hej. Můžu zabít modrýho. Ok, takový nejdu zničit ten modrý. Ne, jsem dole. Hej, půjdeme si vzít luky, nebo to budeme jenom rašovat? Já nevím, já jsem tady Dobrý. Kamo, jak se ještě brání? Cítneš. Dobrý. S 3 hápkama pohoda. Jdem na ty modrý ještě. Jo, ok, já si koupím Dragon Pass. Ne, obchčil. Si umřel. Job! Sladečku. Na kopečku, zvonečku. A jo, já jsem zapomněl na to, že mám toho keepera, takže já jsem si koupil všechny věci zbytečně znova. Tak to nechci. A jo, tak oni už lukama prej. Jo, oni už taky do mě šijou. Prej, oni už jedou s lukama. Oni už jedou bomby. Čekej chvilku. Hej, ten pocit, když ti teďka zavolá mamka, jestli chceš Vysočinu v celku nebo na kraji, no. Jo, to fakt nechceš. Takový ty profesionální efekty. Který já samozřejmě umím, to je skvělý plán. Těch party rohlíků. Tak jdeme rašnout, ne? Konečně. No tak nevím. Já bych to tak viděl teda. Tak je zabav a já se začnu stavět vrchem nebo něco takového. Já jsem teďka nahoře na tom středě. Oni... Jo, vidí mě. No. Ty jsi taky tam, ty jsi nahoře. Hej, tak nás, když tady ty šípy střílí vedle tebe. Jo, tak teď mě trefil. Já si jdu pro luk, pokud neumůžu teďka. Což si myslím, že já umím.
protože já znám svůj profesionální skill. Jo! Dobrý. Ne. Špatný, tady vidím velký. Ten modrý šel pryč. Ten modrý je na středě. Hej, prosím, ať ten druhý jde s ním. Ne! Ne! Kámo, já jsem se podkopával, ale mě hned to bez. On dá si na nás. Fakt? No, já jsem zase toho postel. Jo, ten druhý modrý. To je kus hovna. Myslím, že se k nám chtěl stavit ze středu teďka. Jsem tam viděl běžet. Já je budu sledovat za pomocí F5. To je hodně... Jde do prdele. A nejde do prdele. Aha, výborně. Přesně tohle jsem chtěl. Já jsem si se oba na středu teďka. Najdou na nás. Na E, to. Já je vezmu hej přes vrch, ne tak, to je prostě lesá pán tady ten borec. Já mu tak budu říkat, tom modrým s tím brněním. Ne, nejde na nás lesá pán. Jdeme si. Aha, ještě vidím. Kurva. Stíhám. A má teďka málo a on nakupuje. No tak tady no. Tady jde na mě s lukem ten buzík. To je buzík. Hej, jdou na nás. A dává jako dost velký damage tím lukem. Tam do prdele, já nechci chcípnout. Asi jsme hej dole, bych to viděl. Jo. Žiješ? Tak ne, no. Já taky, já se jdu schovat. Tak to nemá cenu. Aha, já jsem umřel, tak nic no. Jdeme ještě. Ok, takže my doufáme, že se vám tohle video líbilo. S Remexem poprvé. S tím pánem, v modrým kabátu a Lengatí. A uvidíme se teda příště a čus.